Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série World of Tanks. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy, jdeme na bitvu. Nevidím tě tu nikde. Řeka, ne, lesík. 9-7. O, 8-7. Jako jo, teď s tou osmičkou jsem si nakřápal dost. Těch 2,5. Bylo fajn. To mám prémiovou 7. Já taky. A stejně tu mám 8. Já tady mám 7, 8, 9. No. Že nějaká sranda a la prémium tady nehrozím. To 7. HTCčko docela sranda, no. Dobrý, 9. FOG a PCR. Celý zásobák. 381. Co to tam je? Emil 1. Dostal pás. Yes, Emil 1 zničen. 660 za pás a 241 damage na kill. Takže Emil 1 z tanku zničen, super, teďka ještě tu 2. Někde vychytat. Burák dostal, ne. To je 71 DAčko dostalo munici. Ajajaj. .335 a to mám na APčku 390. Ta sedla, panečku. Setrdet.
Jsem čekal, že pojede, škoda. No. Tu nestíhám. Touchdown. Jak odpovídající. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.